Výsledkem byla trojnásobná tříštivá zlomenina paty. Do nemocnice jsem se dostal asi po těch 36 hodinách, protože to bylo v Rakousku a mám takový zvyk špatný, že prostě jsem chudý člověk, moc se neplatí, mají zdravotní pojištění, takže jsem vlastně až po těch 36 hodinách jsem se dostal do nemocnice v České republice. Tam mě po několika dnech operovali, protože museli počkat, až ta noha splaskne. Vzali mi kus pánevní kosti, to tam nasypali, zbytek je sklokeramika. Mám tam 9 šroubů a dlahu a mám to už na pořád. Problém mi to dělá pořád, ale nijak mi to nebrání. Jako já si myslím, že je hodně důležitý, aby se lidé naučili srát na své handicapy, na svou svatozář. Vy jste tady zmínil před chvílí, že děláte tedy veřejné workshopy, kde učíte například právě průzkum terénu, jak se pohybovat, jak komunikovat, jak vnikat do budov a tak dále. Jaké jsou například, a to mě zaujalo, policejní techniky při ohledání místa činu a jaké jsou u výslechu? Mm-hmm. Tohle všechno ty lidi učíte z vlastních zkušeností, anebo máte i jiné zdroje, z kterých čerpáte? Vlastní zkušenosti lidí, které znám, a odborná literatura, kriminalistika, etologie, co se dá. To vám nepřipadá jako extremismus, když vlastně inspirujete jiné lidi k tomu, aby porušovali zákon? Já je inspiruji k tomu, aby více než zákon ctili život. Mluvím o tom, že život má větší hodnotu než názor většiny nebo menšiny, má větší hodnotu než zákon. Pokud záchrana toho života vyžaduje překročení zákona, jsem přesvědčený o tom, že je dobré ten zákon překročit. Nestydím se za to. Je to jeden z těch důvodů, proč dělám ty záchrany, proč je dělám s odkrytou identitou, řeknu své jméno, zveřejnil jsem i rodné číslo, aby bylo snažší mě najít, protože jsem přesvědčený o tom, že nedělám nic špatného, nedělám žádný zločin. Pro hodně lidí ano. Jo, říkají, že jsem zloděj, že ta zvířata kradu. Jenomže já jsem přesvědčený o tom, že život patří jen a jedině tomu nebo té, kdo jej žije. Nikomu jinému. A to bez ohledu na to, jestli s ním nějak manipuluje nebo si na něj dělá nějaké vlastnické nároky. Z tohoto pohledu jsou to právě životy těch zvířat, které jsou ukradené na těch farmách a které my ty jejich životy vracíme. Vracíme je tedy jejich právoplatným majitelům a majitelkám. Kolikrát už jste měl tedy nějaký střet, nebo respektive kolikrát vás policie takhle kontaktovala, musel jste jít k výslechu? Oznamují to vůbec ti majitelé těch farem, když se jim ztratí pár slepic? Stojí jim to za to? Jedna z věcí, kterou dělám, je to, že já nezveřejňuji místa, od kterých jsou ta zvířata, z kterých jsou ta zvířata odnesená, takže není místo činu. Když tam přijdu, tak vlastně dostanu se dovnitř, aniž by vůbec někdo poznal, že jsem tam byl. V těch 20-30 tisících zvířat nikdo ani nepozná, že jich pár zmizí. Také nikdo neví dobu, kdy jsem tam byl. A nikdo ani neví, kde ta zvířata jsou. To znamená, že je hodně těžké mě nějakým způsobem dopadnout. Pro mě není podstatné a nedělám to kvůli tomu, že bych se potřeboval s něčím nebo s někým konfrontovat. Když to zveřejňuji, zveřejňuji to kvůli tomu, aby byl vidět akt té záchrany. Do konfliktu se dostávám. Byla na mě podána žaloba, kdy majitel jedné kožešinové farmy chtěl 100 000 korun na veřejnou omluvu v nějakých médiích. Pokuty moc ani nějak zvlášť nepočítám. Jednou na mě bylo zahájeno trestní stíhání, to bylo kvůli pořadu brněnské televize. Děkuji. Byl jsem trestně stíhán s možností odnětí svobody až v délce jednoho roku a týkalo se to podpory Animal Liberation Front a Justice Department. Toto trestní stíhání bylo státní zastupkyní zastaveno jako neodůvodněné. A nedávno jsem zjistil z materiálu, které jsou v jednom rakouském obžalovacím spisu, tam probíhá soud s 10 aktivistami a aktivistkami na ochranu zvířat a součástí toho jednoho obžalovacího spisu nebo víc, tak je 7 stran, které jsou o mně a z nich jsem se dozvěděl, že od roku 2002 nebo 2003, ani nevím,
To znamená od doby, kdy byl útok na biotest ve vysečný laboratoř, tak jsem monitorován útvarem pro odhalování organizovaného zločinu. No. Vida, tak řekněte mi, my jsme se tady bavili hodně o slepicích a ty jste zmínil kožešinovou farmu, ale nejvíc se tedy zabýváte těmi slepicemi, nebo jak to je? Která zvířata zachraňujete nejvíc a je to také, závisí to také na tom, jak to zvíře je veliké, protože zachránit například prase není asi tak jednoduché, jako odnést si pod kabátem slepici. No, my je neodnášíme pod kabátem, ale ano, nejvíc je to drůbež. Nejvíc je to drůbež a ten důvod je jednoduchý. Nejsnáze pro ně seženeme byt domov nový a nejsnáže se vlastně zajistí ten transport. To je ten jediný důvod, proč vlastně jako je to převážně drůbež. Protože je velmi těžké se nad domov pro krávu a ten transport by byl taky o mnoho horší. V té záchraně jsou ale také i jiná zvířata, je tam 6 lišek z jedné kožešinové farmy a ty byly vypuštěny do různých lokalit. Myslíte si, že přežijí taková zvířata, která byla do té chvíle na farmě? Na té farmě by k přežití neměli žádnou šanci. Tady nějakou šanci mají. Jestli přežijí nebo nepřežijí, hodně zvířat, které dnes prostě pobíhají takhle po přírodě, tak jsou zvířata, která utekly různě s farem, třeba z těch kožešinových. Dobře, ale myslíte si, že je na vás, abyste posoudili, jestli to zvíře prožívá na farmě ne až tak krutý život a není třeba v takovém stresu, jako je poté ve volné přírodě, když na to není zvyklé. Může to být přece také otázkou diskuze a vy nemůžete posoudit, kdy to zvíře má větší stres. Může ho mít větší, pokud má hlad nebo honí predátor, mnohem větší, než když je tedy v zajetí. No, ty podmínky, které jsou na kožešinových farmách a stejně tak řeči o tom, že jsou to zvířata domestikovaná, já ty farmy vidím. Tam jdu na kožešinovou farmu, je tam klec, v té kleci je 1-2 lišky, jsou tam na pletivu, mají tam roztrhnutou rodinu, nemají nic. Tohle je celý jejich život. Sedí v kleci na pletivu a koukají ven. A až vlastně se někdo rozhodne, tak je zabije kvůli tomu, aby si je někdo jiný mohl obléci. Já myslím, že tady není tak těžké odhadnout. Já ve spoustě věcí si nejsem jistý, ale jsem si jistý v tom, že na těch farmách by žádná zvířata být neměly. A myslím si, že to je zcela v pořádku, pokud jsou z těch farem odnesena. A stejně tak si stojím i za tím vypuštěním těch 6 lišek do těch lokalit. Kolik je zhruba v České republice vašich přátel, kteří jsou ochotní s vámi do takových akcí jít? Nejste osamocený. Ne, nejsem osamocený. Vy jediný tedy neskrýváte svou identitu, oni ano. Kolik jich ale zhruba je? Já jsem pracoval za dobu těch otevřených záchran asi se 6 nebo 7 skupinami a jak v České republice, tak i mimo Českou republiku. Celkově, nevím, 50, 55 lidí. Na pomyslné hranici toho radikalismu, o které se bavíme a vy říkáte, že je sporné, co tedy je radikalismus a co není, tak vy si nestojíte úplně nejvýš na těch příčkách, nemyslím teď naši republiku, myslím obecně. S těmi svými osvobozovacími akcemi jsou někteří daleko výš. Můžete jmenovat nějaká hnutí, která tedy opravdu jsou radikální i z vašeho pohledu, nebo nejsou taková? Ne. Nevím o žádném hnutí, které by z mého pohledu bylo radikální. A tady jde znovu o to, jako z čeho budete vnímat ten radikalismus. Radikální možná je proto, jakým způsobem jedná, přemýšlí většina lidí. Ale ve vztahu k tomu, v jakých podmínkách prostě žijí zvířata na farmách, v laboratořích, co bych musel udělat, abych byl radikální? Co bych musel udělat, abych byl skutečně extrémní? Můžete tedy uvést příklad nějakých dalších hnutí, které jsou třeba v zahraničí a jaké jsou ty jejich akce? Animal Liberation Front soustředí se na záchrany zvířat a na sabotáže ekonomické. Zde podotýkám, že i s těmi ekonomickými sabotážemi já souhlasím.
Hodně lidí mluví o tom, že to je špatné, že to je násilí na majetku. Já jsem to četl na blogu na jednom slovenském blogu, tam mluvčí Greenpeace mluvil o tom, že akce Animal Liberation Front jsou násilí na majetku, protože se přitom zničí nějaké stroje, podpálí se auta na tkách nebo něco podobného. Od tohoto člověka musím říct, že mě to docela pobavilo, protože pokud vnímá nějaké násilí na majetku, pak to, že se přiváže Greenpeace ke komínu, znamená osobní omezování svobody toho komínu podle jejich logiky. Ale Animal Liberation Front, přestože dělá záchraně a dělá sabotáže, tak jeden ze svých principů, na kterých funguje, tak je maximální snaha nepoškodit žádné zvíře, včetně člověka. Potom jsou další skupiny a ty už jsou ochotné přistoupit i k násilí, jako je Justice Department, Animal Rights Militia a podobně. Jsou to, co vás k tomu vede, k těm záchranným akcím, je zřejmě nejenom soucit, ale vy také kladete život zvířete na roveň života člověka, je to tak? No. Respektive neberete člověka jako nadřazeného těm zvířatům? Myslím si, že když... Ne, neberu. Myslím si, že člověk je jedno ze zvířat, jeden ze živočišných druhů. Myslím si, že rozdělovat to na člověka a zvíře, to rozdělení člověka a zvíře má stejnou logiku jako rozdělení na jablko a ovoce. Nic takového není. Všichni jsme zvířata. Jsou tu nějaké rozdíly, ale žádné ty rozdíly vlastně nepopírají společné znaky, na základě kterých můžeme být považováni za zvířata. Pokud byste tedy měl vybírat mezi životem jednoho nebo druhého, rozhodoval byste se zřejmě velmi těžce. Hodně bych se rozhodoval podle momentální situace. Kdyby se ale, dejme tomu, bych byl někde u vody a tam by se topil pes a topila by se tam, dejme tomu, nějaká paní, která dělá pokusy na psech, tak bych pomohl tomu psovi. A to i kdyby ten pes byl dál. Já vám děkuji za dnešní rozhovor. Mějte se hezky. Mým dnešním hostem byl radikální ochránce zvířat Michal Kolesár. Naschledanou. Hezký den, naschledanou. I s vámi, milí diváci, se loučím a přeji dobrou noc. Moravské zemské muzeum a Národní muzeum uvádějí Morava. Země svobody, vzdělanosti a víry. Poznejte příběh jedné historické země. Navštivte unikátní výstavu Poklady Morava.